odpoledne. Rád bych vás přivítal na další debatě v rámci dnu antikapitalismu. Ta nynější se bude jmenovat Globalizace a krize a je mi velkou ctí, že mohu dnes mezi námi přivítat ty řečníky. Prvním po mé levé a po vaší pravé ruce je Petr Lahel z ostravské skupiny Socialistické solidarity. Vedle něj sedí Ilona Švihlíková z Alternativy Stola. A úplně nejblíž ke mně je mluvčí iniciativy pro ALT Ondřej Lánský. A já to nebudu dlouho zdržovat, abychom se dostali k debatě a předám rovnou slovo Petrovi Lahelovi. Takže já děkuji za slovo a to moje téma je nějak zasadit jednak trošinku poslední vývoj Evropské unie do kontextu globalizace a ten důraz je spíš na tu Evropskou unii. No a potom by vlastně to měla být taková aktivistická část, co s tím, to znamená jednak řekněme na té celoevropské úrovni a jednak v České republice. Chápejte to jako opravdu spíš takové čtyři okruhy a ke každému jenom několik poznámek. Chtěl bych případně později napsat něco důkladnějšího, snad i do solidarity. No to první východisko by mělo být teda obecně problematice globalizace. Já vycházím vlastně ze dvou prací a vlastně ze dvou takových autorských okruhů. Jednak jsou to práce Williama Robinsona, především teorie globálního kapitalismu, no a potom práce Ilony Švihlíkové, globalizace a krize. Já bych tedy samozřejmě o globalizaci existuje vlastně, myslím si, už i desítky různých definic a možná mnohem víc jsou vlastně kolem toho speciální školy. Takže já bych se zmínil o tom východisku toho Williama Robinsona z Kalifornské univerzity. A jde o toto. V jeho pojetí, na rozdíl od jiných, je tedy to základní přece jenom, i když zdaleka nejde jenom o tento aspekt, ale přece jenom takový velmi silně dominující aspekt ekonomický. To znamená, že chápe ten proces globalizace zhruba od 70. let jako vítězství globálního kapitálu. Ano, a díky jeho nesmírnému uvolnění. Druhý pohled, takový makrosociologický, je, že kolem tohohle ekonomického pohybu nastává pohyb v rovině tříd. To znamená, že je tady skupina, která to prosazuje, a to je transnacionální kapitalistická třída. Na druhé straně, to znamená, to je třída, která je propojená s kapitalismem světovým, globálním jako celkem. Nadnárodní společnosti, měnový fond, G20 a podobně. Vedle toho je stále skupina kapitalistů, která je prostě spojená jenom s národním státem. Ta je stále více oslabována. No a konečně jsou ti, kteří na tyhle ty procesy doplácejí, a to jsou, ať už to je vlastně teda, řekněme, nějaká globální třída pracující. Vedle této důležitým poznatkem je, že nesmírně oslaben stát jako takový v těchto těch procesech. To znamená, že vlastně jednotlivé národní státy, včetně podle Robinsona i Spojených států, jsou oslabené a vlastně vzniká prostřednictvím těch G20, Severoatlantického paktu a těchto institucí celosvětový stát, který respektuje, nebo zárodky jeho spíše v těchto institucích, které tedy reprezentují v podstatě vůli téhleté globální kapitalistické vládnoucí třídy. Nikoliv té, která je spojená především s tím státem, jednotlivým.
No a proti tomu zdůrazňuje Robinson, že tedy pracující se nemůžou, což je samozřejmě v marxistické tradici běžné, ale mnohem více v současnosti spokojit s boji na úrovni jednoho státu nebo dokonce i na úrovni jednoho kontinentu, ale že je potřebná globalizace odporu proti globalizaci kapitálu. Je snad tam i vyštěn takový maximální požadavek, který si myslím, že je důležitý, ale je nesmírně obtížné prosazovat aktivistické praxi, podle mého názoru, to už není Robinson. To znamená, že jestliže chceme změnu pro pracující, tak musíme nějakým způsobem silně zasáhnout tenhle ten proces globalizace kapitálu. Musíme prostě tuhletu moc přinejmenším radikálně zmenšit. Dále on se zabývá především, pokud se týká těch celosvětových protestních hnutí, prostě problematikou, nakolik tahle ta globalizace odporu jak by měla probíhat. A v této souvislosti zdůrazňuje, že pokud se nevytvoří vlastně nějaká síla a institucionální zázemí takového globálního odporu, tak vlastně není možná vůbec ani demokracie v dnešních podmínkách. Takže on vlastně tenhle ten systém této demokracie, ve které žijeme, vlastně jako demokracii do značné míry odmítá. Takže tolik jako k tomu východisku. A teď se dostávám k té Evropské unii a Robinson o ní píše nesmírně stručně a řadí prostě mezi ty subjekty, které jsou v podstatě součástí té moci globálního kapitálu a globální transnacionální kapitalistické třídy. Srovnávají potom třeba s tím systémem NAFTA, s tím americkým systémem ekonomickým, který jako do značné míry, kde jsou hegemonem Spojené státy. Pokud se týká Evropské unie, skutečně nebudu se zde zabývat tedy historickým vývojem. Chtěl bych upozornit na knihu, která vyšla na Slovensku, Skrytá tvář Evropské unie, a která, myslím si, dost závažným způsobem ukázala, jak rozhodování v Evropské unii je v podstatě nesmírně silně ovlivněno transnacionálními společnostmi. Což by potvrzovalo tedy tuhle tu Robinsonovu tézi. Já bych se zamyslel jednak nad současností, velmi krátce Evropské unie, a potom vlastně bych se jenom dotkl toho pojmu trojka. Takže jaké základní problémy tady můžeme vidět? No jsou to problémy jednak tedy ekonomické krize, která začala vlastně ve Spojených státech, a potom té krize dluhové a krize eura. Ano, ekonomická krize, dluhová krize, krize eura. Já bych naznačil, že což je zase reflektováno samozřejmě společenskými vědami, především ekonomii, a jsou zde zřejmě nesmírně schematicky, protože těch pohledů jsou desítky, ale já bych typologicky naznačil dva pohledy, nebo teda tři základní pohledy, když ten třetí je mi asi nejbližší. Jo, jinak je to prostě pohled neoliberální, respektive spojený prostě s tím monetarismem, s tím snem o vyrovnaném rozpočtu. Potom je to jakýsi pohled keynesiánský, kde jsou poměrně důležité práce Josefa Stiglitze, nositele Nobelovy ceny za ekonomii. No a konečně je to, řekl bych, pohled, ať ho nazveme nějak marxistický nebo radikálně levicový. Čili ten neoliberální pohled předpokládá, jak to stále vidíme, že tedy krize v Evropské unii, krize těch jižních států, krize eura bude prostě řešena tím způsobem v podstatě,
v podstatě v rámci toho pohybu kapitálu a rozpočtové kázně. Ano, jeden z významných amerických ekonomů zdůraznil, že vlastně se v tom okruhu Evropské unie rozmohlo téměř sadistické myšlení, že pokud vzniknou jako dluhy, pokud vzniknou tyhle ty dluhové krize, takže je třeba trestat a trestat prosté lidi. Prostě to jsou viníci, ano, to jsou viníci. Pokud se týká toho keynesiánského řešení, tak ten problém je ve zdůraznění, že vlastně tenhle pohled, jo, řešení vlastně přes tu sféru peněžní a přes ty signály, které posílají ratingové agentury, že je nesprávný, že nelze prostě vylučovat za každou cenu zadlužení. A víceméně je to ta cesta, která oproti tomu neoliberálnímu mnohem větší důraz klade třeba na zaměstnanost, na dosažení vysokých mest a podobně. Já si myslím, že i ta radikální levicová kritika by z toho keynesiánského pohledu mohla přijmout v té aktuální situaci moment, že tedy víme, že se prosazuje v Evropské unii fiskální pakt. Ano, to znamená, který by právě měl zabránit prostě těmhle těm rozpočtovým deficitům. To je v tom keynesiánském pohledu odmítáno a my bychom možná měli usilovat jako radikální levice o program, který by skutečně zdůraznil souvislost nikoliv pak hlavně o tom, že bude vyrovnaný rozpočet a že budou placeny dluhy. Ale pak o tom, že bude silně omezená nezaměstnanost a že ekonomický rozvoj bude cestou vysokých mest a samozřejmě, že bude respektováno, že prostě nesmyslné zadlužování není cesta. Takže takovýto program bychom možná mohli převzít z toho keynesiánství, ale nicméně to hlavní, co bychom měli převzít a co je právě nejtěžší v té aktivistické praxi, to znamená přesvědčovat, že pokud se nesáhne aspoň na část moci transnacionálních společností, to znamená, že budou dány pod kontrolu veřejnosti, pokud se nesáhne aspoň na část bank, jo, přitom třeba málo se nebo téměř vůbec u nás nediskutuje, že ve Švýcarsku přinejmenším ještě v 90. letech byly úspěšné státní banky, ano, což je u nás něco naprosto nepředstavitelné. Pokud nebude teda kontrolována veřejnosti ten stát, to je složité, ale skutečně reálně veřejnosti část toho, té ohromné finanční moci. Takže vlastně řešení není možné. Takže to by měl být jako velmi stručně ten radikální levicový program k těm problémům Evropské unie. Je třeba připomenout trojku, to znamená při řešení těch krizí v jižní Evropě, Řecko, Španělsko, Portugalsko, Itálie. Podle mě Evropská unie do značné míry ztratila skutečně základy své identity a vlastně jde tou velmi hanebnou cestou, kterou šla 70. z části 80. let Latinská Amerika. To znamená skutečně nesmírně asociálního, brutálního vymáhání prostě těch vyrovnaných rozpočtů. Je to nesmírný úpadek a provádí se to právě tím spojením vlastně Evropské komise, Evropské centrální banky a Mezinárodního měnového fondu. Není zde teďka prostor, mezi těmi subjekty jsou rozpory, snad v diskusi. Pro zajímavost bych jenom u toho vymáhání těch dluhů připomněl v Řecku stať Le Monde, diplomatik, kde se teda uvádělo, že tak, jako jednal Brežněv s reformními československými komunisty, tak jedná dneska tahle trojka s Řeckem. A teď by se vlastně od toho
pomalu dostal k tomu aktivistickému rozměru. Protože podle mě stále prostě vedle toho společného programu je potřeba společných akcí. Pravděpodobně přece jenom levici proti té moci, vůči které bojuje, chybí nějaké centra, která by spojovala teorii a akci. Pokud poslední vlastně téměř věta je velmi potřebné, co mi řekl pravicový politik už zesnulý Jiří Gruša, bývalý tedy minister kultury, že v České republice je jenom pravicová kritika Evropské unie, v podstatě, a v Německu jenom levicová. Cestou přednášek, cestou malých happeningů a pokud bude síla demonstrací, je teda třeba změnit to a ukázat možnost téhleté levicové alternativy a konečně není opravdu už poslední slova. Není dobré, že třeba ta skutečnost v Bulharské, kde teda ten ČES, to je přece jenom součást zase toho systému, a že z řad levice, pokud vím, a jakákoliv kritika ČESu a celé té politiky, která se tady Albánie nezazněla a v poslední době jako to blízkání v zahraničí, teda ze kterého jsme asi měli dostat informace, tady to jsou ty frankfurtské demonstrace, kde v Německu v té baště poprvé zazněla teda kritika vlastně politiky nebo po dlouho delší době Evropské centrální banky. Já to řeknu velice, velice tvrdě, pokud se nedostaneme ke globalizaci odporu, tak se možná dostaneme k takovým neúspěchům, jako zažilo socialistické hnutí vypuknutím první světové války v roce 1914. Ten je to tedy nesmírně silný a ta globalizace odporu je nesmírně důležitá. Děkuji Petrovi Rohelovi za jeho příspěvek. A teď zbytečného zbytování předávám slovo Ivaně. Prosím. Dobrý den. Já mám těžkou úlohu, protože globalizace a krize je i název mojí knižky, která má přes 200 stran. A to tady určitě říkat nemůžu, takže zase jenom stručně několik základních tezí, abychom se dostali k tomu, co ta současná krize je zač, protože teprve, když víme, v čem žijeme a jak se kdo to stojí proti nám, tak můžeme na to adekvátně reagovat. V první řadě, tahle ta současná krize je krizí systémovou. Je to jedna z těch krizí, které se v rámci kapitalistické ekonomiky periodicky opakují a tím pádem musí, až taky padly, takové ty počáteční optimistické úvahy o chřipce, o malém zpomalení nebo zkrátka o něčem velmi krátkodobě přechodném. Dokonce i takový ten hlavní ekonomický proud, který je do značné míry pravicově orientován, tak už víceméně nic takového neříká a uznává, že ty problémy jsou dost hluboké. Třeba na Financial Times se dají najít články tohoto typu a to je bezespočetí průlov. Takže víceméně obecně je uznáváno, že se jedná o docela dosti závažnou poruchu, ale liší se velmi názory, proč je tahle porucha hluboká a závažná. Druhý závažný moment je otázka, jak moc je tahle krize globální. Ono se jí globální říká, já osobně s tím nesouhlasím, protože ta krize není globální podle mého názoru a ta čísla konec konců růstu HDP a podobná, byť k němu můžeme mít jisté výtky, ukazují, že ta krize je omezená na západ. Tedy na, řekněme, Severní Ameriku, to nějaké Spojené státy, Evropu, Japonsko řadím do západu, i když tam geograficky nemá co dělat, ale patří mezi tu triádu těch jakoby nejvyspělejších zemí a regionů. V ostatních zemích dominantně se hovoří o té skupině BRICS, je situace jiná, tam je ještě velký prostor pro růst intenzivně i extenzivně, takže jsou prostě v jiné fázi toho ekonomického vývoje a mohou ještě dohánět různými způsoby za různých podmínek, to je z téma, které teď dám stranou. Ten
problém, který řešíme dnes, má své kořeny skutečně v 70. letech, jak už tady o tom hovořil Petr, kdy se v té západní ekonomice stává několik velmi důležitých jevů najednou, jsou koncentrovány do velmi krátkého období. A obecně ta ekonomika západu se dostává do té zpomalující fáze, což je mimo jiné způsobeno taky tím nástupem těch pracovně úsporných technologií. A samozřejmě ten systém na to nějakým způsobem reaguje. Tady jenom jedna malá poznámka. V těch 70. letech se do problému dostávají oba dva systémy. Jak ten kapitalistický, tak ten takzvaný socialistický. Ale ten kapitalistický nachází přece jenom určitý mechanismus, který ho nechává žít trochu déle. To znamená, je schopen si prodloužit dobu svého fungování, byť na neuvěřitelné bázi, ale kupuje si zkrátka trošku více času než ten systém druhý a tím jakoby získává aspoň na chvíli pocit nějakého ideologického vítězství, který ta současná krize samozřejmě anuluje. Tak a teď k těm rozporům a k tomu, jakými způsoby se ten systém bude snažit a snaží to vyřešit. Když to pochopíme, na to můžeme adekvátně reagovat. Tak jedním z těch takzvaných řešení v 70. letech je otázka internacionalizace výroby. Ta probíhala samozřejmě už předtím, ale ne tak silně. A právě proto ty nadnárodní firmy jako nový fenomén se více rozrůstají v 80. letech, kdy na to konec konců mají jak právní regulace, liberalizace, tak i technologické podmínky. Znamená to, že se nám do rozporu dostává agregátní poptávka a nabídka, tedy to obrovské množství zboží, které se začíná vyrábět v těch levnějších destinacích a k tomu ten pokles, respektive stagnace kupní síly v těch zemích, řekněme, západních. Jedním z těch řešení, které se aplikovalo velmi dlouho, až vlastně do této krize, je otázka dluhu. Dluh není žádný nepřítel kapitalismu, dluh je nástroj kapitalismu, velmi mocný, velmi svůdný, je to nejlepší nástroj, pokud chcete někoho, nebo třeba i zemi, nenápadně zotročit, tak potom dluh je jaksi ten nástroj nejlepší a má samozřejmě i svůj jaksi ideologický dopad, jsme konec konců viděli u nás ve volbách roce 2010. Takže dluh jako obklad problémů, ať už na úrovni státu a jeho klesající fiskální kapacity, anebo, jako třeba velmi silně ve Spojených státech, na úrovni domácností. Takže dneska se potýkáme s tím, že právě vyspělé země mají nejvyšší míru zadlužení. A teď nehovořím jenom o veřejném dluhu, ale o komplexní zadluženosti, kde budu samozřejmě počítat i dluhy domácnosti a mohu si koneckonců dívat i na ten podnikový sektor. Ten tlak na to splácení dluhů je dán právě tím, že ti věřitelé, kteří jsou z velké části tvořeni tou takzvanou finanční oligarchií, si samozřejmě uvědomují to, že ta situace není dobrá a chtějí jaksi získat svou libru masa, dokud je ještě z čeho. To znamená, ten dluh tady slouží jako takový dvojnásobný ďábel, jednak ideologicky, aby se oslabila dále funkce státu, vždycky fiskální kompakty, jak tady o tom hovořil Petr. A zároveň ten tlak na to splácení dluhu je obrovská, neuvěřitelná redistribuce ze zdola nahoru, která probíhá už nejenom v těch zemích jižního křídla, ale probíhá celkově v těch západních ekonomikách. Takže to je jedna z těch reakcí, které jsou vzájemně propojeny internacionalizace výroby a spolu s tím nárůst dluhu na mnoha různých úrovních. Druhá reakce je s tím samozřejmě souvisí také, a to je otázka míry zisku. V těch 60. a konci 60. let se ekonomiky západu, Spojené státy jako první, dostávají do své nasycené fáze, to znamená, že ta míra zisku už není tak hezká, a hledá se jiný způsob.
Jedním z nich, který se také rozvíjí velmi silně od těch 70. 80. let, je otázka financializace ekonomiky. To znamená, hledám zisky v té finanční plus minus virtuální sféře. Oni se ne vždycky materializují, ale přece jenom jednoznačný dopad a s tím souvisí i velké množství různých poruch, ať už finanční krizi, anebo bubliny, které se vyskytují od těch 90. let skutečně se značnou frekvencí. Třetí nástroj toho systému, jak přežít nebo si minimálně prodloužit své fungování, je napojit se na stát. Já si totiž nemyslím, že kapitálu vadí stát. Státu zase tak nevadí, dokud slouží jeho zájmu, dokud to ještě umě zakrývá navíc, samozřejmě, a dokud plní tu represivní funkci, to znamená, dokud má v ruce, a jsou už jako kapitálu, policie, armáda, ohromně, on ten stát si ohromně hodí a nepřejí si, aby byl hrazen škočit. To třetí lákadlo, nebo ten způsob, jak si prodloužit fungování, které dáme aktuálně jen u nás, je otázka dobývání renty. Tedy situace, kdy se stát postupně vzdává kontroly částí veřejného sektoru a předává je soukromým firmám. Nejedná se o korupci ze své podstaty, ale spíše se jedná, řekněme, o dobývání renty, tedy není to korupce v tom právním slova smyslu, když tak jakoby de facto můžeme chápat. Tady je velké nebezpečí v tom, že právě řada soukromých subjektů, především z toho finančnictví, ale nejenom, bude ten stát vysávat, se na ní napojit taková pasemnice a právě si tím dobýváním renty zvyšovat nebo zajišťovat tu míru zisku, kterou už by jinak těžko dosáhla. Takže ten útok na stát je diferencovaný. Rozhodně nejde o oslabení státu v té represivní funkci, ale v té ekonomické, aby byl schopen ještě tedy něco rozdávat do těch dalších sektorů, hlavně tedy do toho finančního. Tohle jsou zhruba ty tři řešení, které jsou samozřejmě sebedestrukční ve své podobě, hlavně ten rozpor tedy mezi poptávkou, nabídkou, otázka toho přikrývání dluhem. Ale tohle je zhruba ten náčrt té výchozí situace, ve které v současné době jsme. A protože už mi přišel čas, tak po tom debatě, já bych řekla jenom jednu věc, kterou musíme dělat, Petr už tady něco zmínil, jedna z těch věcí, kterou musíme dělat, a myslím, že se o to snažíme, je nabourávat to, jakým způsobem se o ekonomii hovoří, jakým způsobem se analyzuje. A především, jak je používá těch odborných slov. To znamená otázka, jak se používá třeba slovo konkurenceschopnost například. Jo? Je potřeba tyhle věci, jak se objevitizovat a vysvětlit, že to je jinak. A samozřejmě taky s tímhle vysvětlením argumentovat nejenom vůči jaksi širokým masám, jak jsem řekla, ale je potřeba také operovat jaksi s těmi politickými stranami, které nám můžou v určitých ohledech být nakloněny, protože někdy sami mají problém se v té situaci zorientovat. Takže tady je potřeba jako vůbec nastínit ten pravý stav věci, protože potom z něho se můžeme odpíchnout dál. Tak já se omlouvám, kolik se přetáhla. Ne, děkuju moc, úplně disciplinovaně. Takže ještě jednou děkuju moc za příspěvek a okamžitě předávám slovo inženýrskému. Děkuji za slovo, také bych chtěl moc poděkovat za pozvání a za možnost zde vystoupit a říct si několik slov. Já jsem si připravoval to dnešní vystoupení, tak jsem přemýšlel nad tím, o čem hovořit, a protože vnímám tato setkání i jako hodně jaksi aktivistické, nebo jako setkání lidí, kteří jsou v té politické praxi aktivní, tak se pokusím ty věci, které budou opřeny o nějaký teoretický základ, ale opravdu stáhnout k podobným otázkám jako můj předřečníci, to znamená k tomu vlastně co dělat. A také jak tu situaci dneska můžeme dobře popsat tak, abychom podle toho zvolili adekvátní formy reakce. Jinými slovy, ta krize v současnosti, pokud bych si měl držet toho tématu, toho panelu jako takového, před nás klade určité výzvy, a to jak na teoretické, tak na praktické rovině. Za prvé se domnívám, že je potřeba se znova pokoušet určité věci vysvětlovat a prolamovat tím určitým způsobem diskurs, to znamená vést tu válku o diskurs, která se dneska vede i v České republice. A zároveň, a to proto, abychom lépe popsali ten problém, nebo tu,
strukturu problémů, kterým čelíme. A za druhé je potřeba si vyjasnit na té praktické rovině vlastně, jak se vymezit do budoucna, jak vymezit aktivitu, jak vymezit pochopení, porozumění společnosti a tomu, co se v současnosti děje. Já se domnívám, že samozřejmě ta krize, víte, že v době, kdy ta krize vypukla, tak se hovořilo o tom, že to je konec kapitalismu, že ten kapitalismus do několika let padne, že je obrovský zpochybněná jeho legitimita. Což je jistě pravda, domnívám se, že v určité hlubinné rovině skutečně kapitalismus čelí velkým problémům, ale minimálně v rovině ideologické těch problémů čelí a v České republice ještě o to více relativně méně. To znamená, je potřeba jaksi neupolevovat v naší aktivitě a nějakým způsobem se o těch věcech bavit. Třeba i s tím, že některé naše pojmy se pokusíme inovovat nebo nějak upravit. A domnívám se, že v tomto smyslu se je možné tu věc současného vývoje sledovat v několika rovinách. Já bych se dneska chtěl zaměřit na dvě, samozřejmě to nejsou tyhle dvě, ale to bych se zaměřit na dvě. Zaprvé bych chtěl říct několik málo slov k proměně třídní struktury, ke které dochází pravděpodobně nebo velice pravděpodobně v zemích západu nebo v zemích toho jádra kapitalismu. A budu mluvit o pojmu prekarizace práce, čímž se trošku odvolávám k tomu vystoupení, které měl dneska před nějakou dobou, když Honza Majíček koncept kritizoval. Já se pokusím ale o něm hovořit trošku jinak, protože i konec konců Standing hovoří o prekarizaci práce a o prekariátu, ale říká, že na soustažné fenomény, které se vlastně snažíme popsat pomocí těchto nástrojů, je možné nahlížet dvěma způsoby. Buď to právě Weberovsky, nějakým představě ideálního typu, tedy jak si představovat nějakou vlastní koncepci nové vznikající sociální třídy, a nebo spíš popisovat ten proces prekarizace práce. Na to bych si to dneska zaměřil, nikoliv hovořit o prekariátu jako třídě, protože to má své obtíže a je to na dlouhou diskuzi, zda je to vůbec adekvátní popis. Nicméně k určitému procesu proměny charakteru práce v těch zemích toho jádra rozhodně dochází. Samozřejmě takovým konvergentním procesem je další pokračování určitého klasického filozofka charakteru vykořisťování, který působí v zemích třetího světa, ale o tom dneska musím mluvit nechci. Co naopak bych rád dneska vyzdvihnul, je, že bych rád řekl několik málo slov ke krizi nebo ke kritice liberální demokratického režimu jako takového. A zde bych se chtěl opřít o několik tezí Giorgio Agambena, italského filozofa, který napsal nebo píše k tomuto tématu druhé nebo velké množství knih a jedna z nich vyšla i v českém jazyce, jmenuje se Homo Sacer. Takže jiným slovy, kdybych měl ještě říct několik málo slov té prekarizaci práce, co to znamená? V zásadě je to soustažný fenomén k rozvinutí neoliberalismu v 70. a 80. letech v především v západní Evropě a je to pojem, když se snaží uchopit a nějakým způsobem popsat proměnu práce, podmínek práce a podmínek širokých vrstev obyvatel, které je možné zahrnout pod tu subsumující kategorii práce. V čem spočívá ta prekarizace práce? No, především k tomu, co bylo do určité míry rozvinuto v 70. letech, v době nebo mezi 50. až 70. lety, to znamená v té době zlaté éry kapitalismu, a sice spočívá prekarizace práce v erozi určitých základních jistot, které byly tímto vlastně sociálním státem spojený. Ať už je to jistota pracovního trhu, to znamená toho, že lidé mají zajištěný určitý adekvátní příjem, která jim zajistí také určitou adekvátní strukturu příležitostí uplatnit se na trhu práce. Za druhé je to jistota zaměstnání, jistota pracovního místa, jistota práce ve smyslu ochrany před nehodami a pracovní neschopností a podobným fenoménem, jistota rozvoje svých vlastních schopností, zná, že existuje ve společnosti určitý systém, ať už privátní nebo veřejný, který zajišťuje zase strukturu možností pracovat na sobě samotném a tak dále. Pak je to jistota příjmu jako takového, jistota a v neposlední řadě jistota reprezentace spočívající v zákonem postavení odborů a dalších politických aktérů, které zastupují lidi práce. K těmto všem jistotám dnes vlastně neoliberální reformy jak se přistupují negativně, to znamená, že se různými formami, různými způsoby snaží tyto jistoty zpochybnit a zlikvidovat.
Zároveň určité další procesy, které tím došlo v ekonomice, a tím by určitě daleko více byla schopna říct zde centra Švětíková, prostě dochází k určité proměně sociální struktury v zemích globálního severu a zároveň zcela s tím souvisícím procesem sociologie dochází v 70. a v 80. letech k tomu, že se rozpadají sociologie koncepty, které by nějak dobře popisovaly společenskou strukturu, dokonce se objevují hlasy, že by se od toho to mělo odstoupit. A ono to není náhoda, ono je to proto, že společná struktura se stala nesrozumitelná v tom základním, řekněme, marxistickém vymezení. Ovšem to samozřejmě neznamená, to bych vůbec nechtěl tím svým vystoupením říci, že by ten marxistický způsob náhledu, který ve zjednodušení nahlíží na nějakou třídu vlastníků a nevlastníků produkční kapacit, že by tento princip byl porušen v současnosti. To není. Ale je určitým způsobem znejasněn, například klasický příklad manažerů. Manažer ve velkých firmách, ty klíčoví manažeři, asi nejsou úplně v klasickém postavení zaměstnance, ale zároveň nejsou vlastníky. To znamená, že ta střední struktura se zkomplikovala prostě vlivem určitých procesů. A právě ta prekarizace práce by nám mohla pomoci, jako pojem, teď myslím, lépe uchopit tu proměnu té struktury, s tím, že bychom samozřejmě mohli i ten prekariát vnímat jako v podstatě součást té obrovské třídy pracující. Další důležitý pojmem, o kterém je důležité hovořit, a bych k tomu asi spíš více řekl o tom diskuzi, je právě situace pracující chudoby, protože prekarizace práce, to, že lidé pracují na kratší úvazky, nebo musí kumulovat úvazky, mají menší odměnu za prostě standardní úvazek, snižuje se doba, na kdy se jedná na práce a tak dále. To všechno vlastně přibližuje situaci pracující chudoby. Já jsem velmi rád, že i v České republice tuším, že byl 2 týdny, co i v Lidových novinách tomu bylo věnován hlavní článek. A to znamená, že ten fenomén je skutečně klíčový pro popis současné společnosti. Druhý bodem, a myslím si, že levice by si to měla uvědomit. Levice by si to měla uvědomit hlavně proto, že to vlastně klade před nás zásadní otázku. Co dnes znamená práce ve smyslu sociální kategorie? Pokud chceme oslovovat, chceme naší kritikou kapitalismu, naší kritikou politického řádu oslovovat určité vrstvy obyvatel a chceme být pouze skupinou lidí, která je velmi úzce vymezená svým osobním nějakým angažmá, ale chce vlastně oslovit tu celospolitickou strukturu, tak musí prostě pochopit, že oslovuje trochu jiný typ sociální struktury, než který existoval v době, kdy Marx třeba nebo další autoři formulovali své teze. Druhým velmi zajímavým podnětem, který bych chtěl dneska velmi stručně přiblížit, je právě kritika Giorgio Agamben v jeho knize Homo Sapiens, ve které se snaží vyslovit určitou velmi radikální kritiku politického režimu, jako řádu liberální demokracie jako takové. Jak to dělá? Já to řeknu velmi zkratkovitě, když tak by to bylo jasné, to rozvedu v diskuzi. On se vlastně snaží ukázat na analýze především právních pojmů a určitých autorů ještě z doby dávného Říma, protože ty naše právní řády, to znamená ty naše společnosti, konstrukci svých právních řádů čerpají z římského práva. Tak Agamben se snaží rozborem určitého konkrétního pojmu, homo sacer, ukázat, podle něj totiž ta rozbor toho homo sacer, a za to bylo velmi stručně vám představím, vlastně odhaluje podstatu politického řádu v současných demokratických společnostech. V čem tajná analýza spočívá? On tedy se opírá o určité texty a říká, že homo sacer byla specifická kategorie člověka v Římě, který vlastně byl, který stál mimo řád, mimo společenský řád, nemohl být, jaksi, nestavili se k němu lidské zákony, ale mohl být kýmkoliv zabit. Mohl být kýmkoliv zabit. Stál vlastně mimo a zároveň byl členem součástí toho řádu. Systém jako takový právní řád se k němu stahoval skrze jeho vyloučení. Což je velmi zajímavé, když si to stáhneme k současné problematice vylouče sociálního vyloučení a tak podobně. A druhým soustažným pojmem politického řádu těch západních demokracií podle Agambena je pojem suveréna, kde se opírá o pojetí Schmitta a říká, že suverénem není ten, kdo by rozhodoval o výkladu nebo o donucení nebo o vládě, ale suverénem je ten, kdo má monopol na rozhodování. A rozhodování v jakém smyslu?
No v tom smyslu, že suverén je ten, kdo pozastaví platnost právního řádu. Co je tím myšleno? V momentě, kdy přijímáme nový zákon, který mění stávající platný řád právní, teda měníme vlastně právní uspořádání společnosti, tak v ten moment dochází k velmi zajímavé filozofické situaci, kdy do toho současného řádu vstupuje jinakost, vstupuje vnější řád, vstupuje něco nového, co v něm není obsaženo. Je to prostě proměna, je to jakýsi stav, kterému říká Adam Ben, výjimečný stav. A právě suverén je ten, kdo je schopen vyhlásit tento výjimečný stav a zároveň říká Adam Ben, toto je podstata politického režimu. Ne souboj nějakých zájmů, které jsou artikulovány, ale podstatou politických režimů v těch našich demokraciích je vlastně neustále přivozování výjimečného stavu změnou, vlastně té zastavení platnosti právního řádu. Samozřejmě nejextrémnějším příkladem tohoto výjimečného stavu je skutečný výjimečný stav, tak jako ho vnímáme, a Agamben pak říká, nejasněji se nám zobrazuje ta podstata toho našeho politického uspořádání v táboře, v koncentračním táboře, protože tam je zastaven řád jako takový a suverén získává kompletní kontrolu nad člověkem. A tam právě se spojuje Agambenovi ta pojetí suveréna a homo sapiens jako člověka posvátného, kterého může kdokoliv zabít. Takže, co jsem tím chtěl říct, protože nemám moc času, tak velmi stručně. Agamben nám vlastně ukazuje, že to současné politické uspořádání je postaveno je ve své definici na velmi jasných agonistických kategoriích, které nám ukazují, že ten řád vůbec není mírový, nějaký, který by směřoval k dohodě nebo k nějakému uspůsobení, ale spíše vede k tomu, že se vlastně v tom politickém řádu jako takovém neustále střetávají zcela rozdílné postoje k tomu, jakým způsobem má být společnost uspořádána. Co se domnívám, že z té kritiky Agambenovi, kterou bych se tady popsal velmi stručně a zkratkovitě, co z toho vyplývá pro nás, pro lidi? Domnívám se, že bychom si měli více a nebo uvědomili osvojit určitou kritiku právě i toho politického řádu jako takového. Měli bychom si, je otázka, zda by si levice neměla osvojit politiku nebo praxi výjimečného stavu, tedy toho, že bude schopna v určité praxi prolamování nastolovat témata, která jsou pro systém zcela cizí v tento moment. Ono totiž to vypadá velmi bojově, to, co jsem řekl, ale je možné to poté uchopit takovouto politiku praxi prolamování na různých rovinách. Například první z nich zcela jednoznačná je snaha o neustále prolamování diskurzu. Snaha o to neustále se pokoušet hovořit o těch věcech naším jazykem, pomocí našich pojmů, nepřizpůsobovat se neoliberálnímu jazyku. To znamená například se vrátit k pojmu svoboda, nebát se o něm mluvit jako o pojmu, který by měl být uchopen socialisticky a tak to poměrně, takže to už nechme do diskuze. Děkuji moc za vystoupení a příspěvek.